Vařili pervitin a prodávali ho v parku přímo v samém srdci Berouna. Oba muže měla policie ve svém hledáčku už od února. No a právě o víkendu spadla klec. Při domovní prohlídce se u nich našla varna a chemikálie k výrobě této drogy. Podnikavci teď sedí ve vazbě a čekají na soud. Takhle to vypadá, když policie zatýká drogového dílera. Stejný zážitek teď má i 49-letý muž z Berounska. Drogy nevařil poprvé. Pro policii to je známá firma. Starší z mužů byl za podobnou trestnou činnost už v minulosti stíhán. Konkrétně byl propuštěn podmíněně z trestu odnětí svobody na konci loňského roku. A veškeré indicie byly správné. Drogy se vyráběly ve velkém. Po zadržení obou mužů jsme provedli domovní prohlídky, v rámci kterých byla nalezena kompletní laboratoř na výrobu metamfetaminu a prostředky a přípravky k výrobě této drogy. Jejich biznis s drogama doslova zkvétal. A vyrobené drogy pak prodávali v tomhle berounském parku, konkrétně u zábranského kostela. Mladší z mužů drogu pervitin následně distribuoval na území města Beroun. Ale jak se říká, tak dlouho se chodí se džbánem pro vodu, až se ucho utrhne. A to se jim stalo osudným po 10 měsících vaření a prodeje pervitinu. Oba zadržení muži byli obviněni z trestného činu nedovolená výroba a jiné nakládání s omamnými a psychotropními látkami a sjedy. Mají za sebou pestrou trestní minulost, ať už v podobě drogové trestné činnosti, tak i majetkové. Mají na svědomí přes 10 trestných činů. Oba dva muži dnes sedí na vazbě. Za výrobu a prodej drog jim hrozí až 10leté vězení. Pro televizi Barrandov, Martin Hlaváček.